nevím. A už. Tak a teď koukám, že jsem úplně rozmazaná a nevím, jak je to možný. Tak, ahoj, ahoj, já vás zdravím, přátelé, kamarádi, zákaznice, zákazníci. Proč jsem tu? Omlouvám se za zdržení a omlouvám se, že jsem tak divně rozmazaná. Já opravdu netuším, čím to ale je teda. My si teď vylosujeme trošku se zpožděním, omlouvám se. Výherkyni cestovní sady. Byla to mimořádná soutěž a za každých vlastně 50, padají mi vlasy, za každých 50 bodů, myslím, jo, za každých 50 bodů objednávky jste dostali ode mě jeden losík. Losíky vám přišly do e-mailu, takže je tam teď máte. Já jsem tady vytiskla, kdo dostal doma jaký losíky a my si na to vrhneme. Dohromady jsme rozdali krásných 40 losů, bohužel plno lidí stejně nevyplnilo formulář, když jsme to ještě doposílovali s holkama, ale takže jdeme na to. Já tam teda dám 1 až na tam 40, vylosujeme jednoho výherce. Tahle sada je taková trošku asi prokletá, protože už byla v měsíční soutěži v červnu a ani jedna výherkyně se o ní nepřihlásila. Takže doufám, že teď už půjde sada do světa. Tak jdem na to. Reklama. Tak a je to číslo 37. A 37 má Michaela Šípková. Já výjimečně přečtu jméno. Takže Míšo, já vám moc gratuluju. Máte týden na to se přihlásit o výhru. Je to vlastně cestovní sada v hodnotě 1500 korun. Já koukám, že Míša je nováček tenhle měsíc vlastně v mojí síti. Je od jedné z mých poradkyň, takže určitě jí to moc potěší. Tak jo, mějte se krásně. Gratuluju výherkyni a určitě zase něco vymyslíme třeba na září. Já teď vypnu tohle video a přihlásím se ještě jednou a půjdeme losovat další soutěž, co byla jenom pro moji skupinku. Tak zatím ahoj a za chvilku jsem zpátky.